A jsem saxofonistou orchestru Karla Blacha. Zdravím všechny muzikanty a saxofonisty obzvlášť. Sedím tady v překrásné galerii Petrov v Hradci Králové, ale dnes ne proto, abychom obdivovali ty překrásné klavíry a zdejší akustiku, která je skvělá, ale jsme tu vlastně kvůli ty akustice, kvůli tomu zvuku, protože chci vám představit tenhle ten saxofon, který je vyrobený v České republice firmou Collert Kraslice. Jedná se totálně o, řekněme, ruční práci, řekněme, na zakázku. Z toho taky patrná ta cena, ta se pohybuje někde okolo 11 000 dolarů. Nicméně, chci vám představit několik, nebo ukázat několik zajímavostí, detailů. Ten nástroj, jako jeho tělíčko a mechanika, je vyroben z mosazy. Saxofonisti vidí, že zde někde v těch místech letování toho takzvaného ozvučního korpusu, to ale odpadá, že tady máme jenom jeden spoj díky šroubování. Podíváme-li se na podlepky, ty jsou, přátelé, z klokaní kůže. Nelepí, absorbují vlhkost. Mechanika, dělaná na zakázku podle přání jaksi zadavatele nebo toho hráče. Čili ty malíčky a to všechno, kdo si co bude přát, ta firma zkrátka vyrobí. Potom například tyhle ty pérka, ty jsou ze zlata. Ten nástroj, ještě krom toho, že se mi na něj dobře hraje, perfektně ladí, ozývá se, tak má ještě, řekněme, tři zvláštnosti. A to jsou tři různé typy S. Já jsem si jaksi oblíbil, po dobu, co jsem mohl ten nástroj zkoušet, tak jsem si oblíbil tohleto mosazní, který je, řekl bych, takový univerzální. Řekl bych, od Bacha až pod Blacha. No, pak je tady eso, který je, to je pak funk takzvaný, a to je zase takovej vlastně materiál, který zapříčiní, co se týče ozevu, že budete mít takový zvuk vlastně, že bych až rock'n'rollovej, to znamená, je to takový dravější, takový celkově jako rozsvícený, čili bych to typoval pro hráče pop, rock, řekněme. A do třetice to je esíčko, který je z tombaku, a to je přesný opak. Takový zastřený, takový hodný je to v tom zvuku, až sametově, znamená spíš tak jako do ty komorní muzičky, do takového. Tak tím jsem vám chtěl tenhle nástroj představit a moc se mi líbí. A přeju tomuhle saxofonu, aby mu co nejvíc muzikantů vdechlo život a aby obstál v konkurenci. Děkuju za pozornost a naschledanou.